Sledujete reportáž televize FilmPro, zpravodajství z vašeho regionu. Začátkem listopadu se náš region zahalil do mlhy. Ta je velkým lákadlem pro fotografy a kameramany. Nyní se tedy podíváme na ty nejzajímavější snímky od vás, našich diváků. O mlze by se dalo říct, že je to mrak ležící bezprostředně nad zemí. Vzniká kondenzací vodní páry na malé kapičky vody či ledu. K tomu dochází, když se vzduch ochladí pod takzvaný rosný bod. Tím, že se mlha drží při zemi, dochází často k tomu, že vrcholky kopců a pohoří z ní vyčnívají jako ostrovy z mořské hladiny. Tady si můžete povšimnout Klatovské hůrky, před kterou je vidět pouze vrcholek Černé věže. Děkujeme všem, kteří nám zaslali své záběry a fotografie na tyto krásné přírodní scenérie. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize FilmPro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi FilmPro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz